Ahoj děti, já jsem medvídek Belo a dnes se spolu naučíme písmenka E, F, G, H. Písmenko E se hned naučíme. Opakujte po mně. E jako Eskymák. E jako elektřina. E jako ementál. Úžasné! Zopakujeme si písmenko E ještě jednou. E jako Eskymák. E jako elektřina. E jako ementál. Skvělé! Ano, přesně tak. Teď už znáte písmenko E. Další je písmenko F. Opakujte po mně. F jako fazole. F jako fialka. F jako fén. Paráda! Zopakujeme si písmenko F ještě jednou. F jako fazole. F jako fialka. F jako fén. Jste šikulky, máte talent. Písmenko F je jednoduché. Teď následuje písmenko G. Opakujte po mně. G jako gepard. G jako guma. G jako grill. Skvělé! Zopakujeme si písmenko G ještě jednou. G jako gepard. G jako guma. G jako grill. Nádhera! Naučíme se písmenko H. Opakujte po mně. H jako houba. H jako hrášek. H jako hrad. Výborně! Zopakujeme si písmenko H ještě jednou. H jako houba. H jako hrášek. H jako hrad. To byla rychlost. Teď už znáte písmenko H. Dnes jsme poznali písmenka E, F, G, H. Já, medvídek Belo, se na vás budu těšit zase příště. Ahoj děti.